je historická, to je pravda, ale... Jo, tohle je D3M2, D3M2 pomlčka DVC. OK. Ale už se tam docela dost těším. Tak snad mi to natáčení vydrží. Hradčanská, přestup na metro, přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Prašný most. No. Prašný most, Sibéliova a vozovna Střešovice. No tak druhý video z historický tramvaje. Tak to je fakt super. Jo, to je docela dobrý. No, interiér už jsem si natočil. Ale to hlášení je dobrý, dobový hlášení. Tak se asi půjdem, já si ještě budu točit. Vozovna Střešovice. Muzeum městské hromadné dopravy. Příští zastávka Sibéliova.